What? Média, sobre essa chila, não serve o que espera ser sabila. Bude govore, bude sucho, nebude na to zajít, pasuje ticho. No to teda, to se mi nelíbí. Věra vyspěra, paní na panikací, kdyby boha, tak je radikální. Krásně navazí, slevy zakrání. Bojí, zvládba, zrak neznámýho, je to zvládba. Viděla, slyšela to, nezvládba. Takže vstru! Stroužku. Říkáš, že tvoje máma prej hastý velký pera v bordelu. Jak pěkný to je? Prej v hlavě velký tvoje máma žere prej každý centimetr koruna. A já nevím, jaký to je. Jo, každý centimetr koruna, no. Tak já nevím, já chodím do Teska, jako to nejsem chvilný, no, ale jako Stroužku, dokoho ty malíš, ty čuráčku jede, ty vole, já nevím, kde ty děláš ve fabrice 12, ty idioté, vole, a myslíš si, že jsi haslo největší vy? Man,